Tak tam není. A chatu máte vykradenou. Objevili to náhodou děti. Zavolal jsem okres, poručíka Skálu. Pan Pacer. Musíme sepsat protokol, co se vlastně ztratilo. No, už jsem tu nebyl několik let. Teď sem jezdí jenom můj syn. Když se to mohlo stát? Dneska je středa, tak někdy v neděli, v pondělí dopoledne nejpozději. Rozhodně před tím deštěm. Kdy budete hotovi? Ještě si vezmu zámek a končím. No, Maulsta. Vandalství. Tak tohle snad není ani vloupání, ale pomsta. Máte nějaký nepřátelé? Já. Nebo váš syn? Prosím vás, takový kluk, jaký pak ten může mít nepřátelé? Pojďte dál. On na nic nesahit. Vloupání do toho možná nepatří, to je asi jiný případ. Bych chtěl vědět, čeho se tak polekl. No, já bych taky neskákal radosti, kdyby mi někdo takhle zřídil chajdu. Tak co, podepsal jsem?